Zdravím tady Trot u nové série. Jelikož vyšlo nové DLC do hry Total War Warhammer s názvem Call of the Beastmen, v češtině je to Volání bestií, tak si rozjedeme novou kampaň právě za Beastmeny na nové mapě. Pokud se bojíte o upíry, tak nemějte strach, mám v plánu to za ně dohrát. A to v celku rychle, jo? Takže epizody za upíry budou teď asi o něco delší, protože natáčet dvě série najednou by pro mě bylo docela vražedné. Takže zatím budou videa pravděpodobně vycházet na střídačku, jeden den jedna série, druhý den druhá. No a v momentě, jak dokončím upíry, tak budeme hrát jenom Beastmeny. Já si myslím, že za upíry to máme rozjeté dobře, takže to zabere pár dnů, nebo respektive pár epizod. Jo, jak už jsem říkal, plánuju je dělat trošku delší. Teď už ale k novému DLC. Vyšlo dnes, 28.7. No a přidává novou rasu, Beastmeni, a taky novou mapu. Ještě jsem neměl čas se na to podívat, takže tohle je vlastně moje první seznámení. A netradičně natačím z menu, protože je tady nový obrazek a vypadá to hodně slibně, jo? Takže já se celkem těším. Hned se podíváme na kampaně novou. Jasně, jelikož jsou tady dvě kampaně, tak se trošku změnilo jakoby obrazovka. Já se jenom podívám, jak vypadá velká kampaň. Velká kampaň má Beastmeny taky. Já jsem původně četl, že Beastmeni mají být pouze v té svojí malé kampani, ale jak je vidno, tak nakonec budou i ve velké. Takže jsou tady dvě rasy chaosu, za které můžete hrát. Jo, a začínají tadyhle na jihu. Jo, chaos začíná tady na severu a Beastmeni na opačné straně. Nemusí to být za ně špatné. Koukám dva, tradičně dva generálové. Válečník, kouzelník. No ale já si za ně dám tady tu jejich speciální kampaň. Tady je na výběr jenom jedna rasa, jenom ti Beastmeni. A tady je trošku příběhové pozadí. Boris Smrtonož a pán Bestý Khazrak. Jo, to bude strašné říkat to jméno. Khazrak. Jedno oko, super. Takže náš maník má jenom jedno oko. Jo, a vypadá to, že jdeme po Borisovi Smrtonošovi. Ten je i postava v hlavní kampani, pokud se dobře pamatuju. Dobře, takže dál, pokračujem. A jak vůbec Beastmeni fungujou? Hordy, jasně. Bestiální zuřivost, to vypadá něco, jako kdyby měli něco jako orkové. Bude nám to taky dávat armádu? Zjistíme všechno. Nemáme sídla, to je jasně klasický chaos. Já tuhle mechaniku, že nemáte vlastní území, moc nemám rád, jo, ale k chaosu to patří, takže asi i k těm Beastmenům zase to bude změna oproti upírům, kde naše území už je opravdu obrovské. Tak tady se budeme starat jenom o hordy, vlastně o armády, a budeme plenit a rabovat. Jo, tady je zase něco o válečné smečce. Jasně, takže my ovládáme lesy a jsme chaos, jo. Takže máme splozence chaosu, válečné psi chaosu, obří. Vypadá to, že máme s chaosem nějaké společné jednotky, minimálně ty démonské. Ale nejsou počítány mezi naše nejsilnější, to je tady Saigor. Speciální střelná zbraň, nemá postih v lese. Síla zbraně 400, co to je za best? To bude něco jako obléhací zbraň.
Vypadá to, že má nějaký shooter v ruce. No to bude zajímavé. Tohle to je co? Vypadá to spíš nějakou jezdeckou jednotku. No a tohle, o to se mi líbí. Nestvůrná pěchota. Už jsem si našel svoji oblíbenou jednotku a to jsem viděl teprve obrázek. No super. Rozjezd bude trošku pomalejší, jo, protože opravdu za bestie hraju poprvé a tím pádem je pro mě všechno nové, takže nevím, jak nám to půjde. Jo, a máme na výběr jenom vůdce frakce pro tuhle tu menší kampaň. Má hned minotaury. Jízda, takže máme jízdu a máme těžkou pěchotu, výborně. Obtížnost si necháme vysokou. Pokud neznáte můj názor na obtížnost v Total Warech, tak prostě střední, jo. Třetí z pěti. Poslední dvě, to je pro sebe vrahy. První dvě, to je pro lidi, kteří nehledají žádnou výzvu, chcou si třeba jenom užít nějaké pěkné cinematické bitvy a kochat se jednotkama nebo tak. Ale pokud si chcete normálně zahrát, tak Total War na, vždycky na třetí z pěti a je jedno, jak se to jmenuje. Přijmi z nájezdu a velení proti lidem, takže... Jo, jak koukám, že je i takové nové meničko. Že jo, že vidíme na mapě, kde přesně začínáme, přiblížené, oddálené. A popis. Jo. Kazrak. Tak, fajn, už jsem se naučil vyslovat jméno našeho vůdce. Trvalo mi to jenom 10 pokusů. No ale jdeme do kampaně, nebudem to zdržovat. Jednotky víme jaké, hrajeme styl Horda, takže uvidíme. To je masakr. Jasně, náš hlavní boss. Fajn, takže jsem se dozvěděl, že nemáme rádi smrtonoše. Předpokládám, že to bude náš hlavní cíl. Aha. Můj kazak oblán. Jak svůj map zavu. Mába z Hinstag, ak mába z Wamu. Kvěv ale, akasuagu. Todd Brunner, Dama, Yogg-Zoo, UF-Line.
No dobrá, ale už by to stačilo, ne? Super. Takže cíl. Jo, zničit frakci Karorburg. To jste vy, že jo? Hele, a my nemáme jako rádce našeho přítele s Bílým Havranem. Možná v malé kampani, ne? Takže fajn. Tahle frakce má 4 města, to je super. Moment, jak vypadá mapa? No, mapa je menší, ale vzhledem k tomu, že nemůžeme zabírat žádné území, tak je pro nás pořád dost velká, si myslím. Jenom tady vidíme 6 měst. Jo, já si myslím, že taková 50 měst tady bude úplně v pohodě. Nemusí to být úplně špatné pro nás, takže... Co máme za jednotky? Gory. Útok zblízka, obrana, jasně, tohle je něco jak naše základní, mají předsunuté postavení, ale jich 90. Angory. Jaj, to je název. Plížení, co je plížení? Tato jednotka se nemůže skrytě pohybovat žádným terénem? Snad může, ne? No, to vyzkoušíme. Předsunuté postavení, jasné, štít. Mizerné velitelské schopnosti, to je něco, co u kopiníku fakt nepotřebujeme. Výhoda proti velkým, takže křídla a chráníme proti jízdě. Střelce, jo, takže... Je to něco jako chaos, ale mají střelecké jednotky, aspoň nějaké základní. To je fajn, rozhodně proti jízdě třeba, nebo tak. Protože třeba za úpíry jsme měli hrozný problém potom se střeleckou jízdou. Ale oni mají dostře jenom 110, no. Řekněme, že... Ale zase jich 90, to je jak goblinů. No, takže si budou podobně silní. Jízda... tahle nevypadá špatně, rychlost je docela dobrá. Monoznačelní útok je slušný. A no, ale minotauři, to je super. Jo, aha, ale jich je jenom 9. Tím pádem to jsou něco jako monstra, něco jako kryptové hrůzy, nebo trolové, nebo něco takového. Fajn, to není vůbec špatné. Moment. Tady je dál. Bestiální zuřivost, takže my máme zuřivost jako orkové. Jo, ale dostanu taky prostě armádu, když mi to stoupne, no to zjistím. Přepad bestí, takže základní pohyb je přepad a máme šanci přepadnout nepřátelskou armádu. Pak tady je... Jo, zvířecí stezka, tohle je něco jak tunely u orků nebo trpaslíků. Skrytý tábor, klesá na... jo, klesá nám bestiální zuřivost, když táboříme. Nemůžeme se hýbat po mapě kampaně a tady máme nájezdnické postavení, jo. Tak, můžeme stavět, když jsme mimo tábor, protože třeba za chaos to nejde. Musíte být v táboru. Asi jo? Ne, utáboří se. Takže... Nemůžeme stavět mimo tábor. Moment, jaké máme budovy? Tady máme doupě, to je na psy a potom na splozence. Splozenci nejsou špatní, ale já bych spíš jel jinou cestou, protože... Tady touhle asi. Smečka bestigorů. Kolik jich je? 60. Tohle je na pěchotu. Střelci, jasně, tohle je... Kopínici. Tohle jsou lepší kopínici. Gorů štíty. Smečka gorů, moment. Jasně, tohle je se štítama a tohle je bez štítu. A tady to jsou...
Další pěšáci. Fajn, tady je co? Jízda? Aha. Centigoři obouruční zbraně. Nemusí být špatné. Vrhací sekery, takže máme i střeleckou jízdu. Nemám ji rád, nebudu ji používat. Razorgorové. Vůz tažený Razorgorem. No. Nemám rád ani vozy, popravdě. Je to složité, co já za ně budu stavět. To nevypadá to, jako že by mi moc... Já, tohle je hromada čepelí. Tohle nás bufuje. Mhm. Jo, tohle nám posiluje pěchotu. Tohle odemyká obry. Takže máme i obry své vlastní. Fajn. Tady máme co? Tady jsou ti Saigorové. Ti by nemuseli být špatní. No, v začátku pojedeme rozhodně pěchotu a takové věci. Náklady na hora masa. Růst hordy minus 5, no to je super. Tohle musíme dát, až když budeme mít všechno postavené. No, jo. Protože... A nemáme tady žádné ekonomické budovy, jak překvapující, no. Nemyslím si, že by to bylo tak fajn. Takže, vítězství v kampani. Dáme si rozhodné vítězství. Nebudeme se toho bát. Porazit 4 frakce, jo. Zabít Borise Smrtonoše, něco vyplenit. Tyhle cíle jsou podobné, jako mají orkové. Vypadá to, že bestie jsou takový kříženci mezi orkama a chaosem. Něco jakoby na půl orcí se slabýma střelcema, dobrýma pěšákama, ale uctívají chaos, nemůžou stavět města. Jako, zní to zajímavě. To nemůžu říct, že ne, jo. Wow, ta frakce je nějaká velká. A my ji máme celou zničit. Výzkum. Zajímavý strom, co je to tady? Rychlost výzkumu minus 5%. Nestojí to peníze, ale snižuje nám to rychlost výzkumu. Že pak to budeme zkoumat šíleně dlouho, chcete říct, nebo jak to tu funguje? No popravdě tady jako nejsou úplně dobré věci, jo? Velení pro šlechtice a takovéhle věci, tohle není špatné. Růst hordy, tohle si musím dát rychle. Rychlost výzkumu... Je tady hodně, co dává zkušenosti. Poškození střelbou, to není špatné. Útok zblízka pro Ungory a Gory, to je tož dobrá věc celkem. Síla zbraní pro Minotaury, rychlost pro všechny, to se mi líbí. Přirozené ztráty, příjmy z vypalování. To taky není špatné. Jo, některé talenty jsou dobré, není jich teda moc. Tohle je co? A moment. Rychlost výzkumu plus 20% a nákaza chaosu. Akorát, že tohle stojí peníze. Jo, takže chápu to dobře. Takže tady tyhle výzkumy nás peníze nestojí, ale snižují nám rychlost výzkumu. A tady tenhle ten strom nám zvedá rychlost výzkumu a zase nás stojí peníze. A celkem, no jako ne úplně moc, třeba chaos má ty vylepšení dražší podstatně. Jo, ten strom není úplně špatný, zase je to něco originálního. No, já si to musím všechno v hlavě srovnat, protože nechci zbytečně jako umřít v třetím tahu, jo, to chápete, já to blbě rozehraju, v desátém tahu zjistím, že jsem totálně v háji a celá série jde do kopru. A rozjíždět to znova, to asi ne. To už bych si možná dal potom chaos na velké kampani nebo něco takového, jo. Ale já to chci dohrát, rozhodně to chci dohrát. Moment, výzkum. Výzkum zatím necháme. Příjmy, jasně, klasicky 2500. Dočetl jsem ty podmínky, tady bylo něco... Konfederaci. Já musím mít v konfederaci 2 frakce. Tady nemusím mít nic, fajn. Diplomacie. Aha, je fajn, že nás všichni jako milujou, jo. Já bych jako se rád spojil s těma orkama třeba, nebo tak. To by nemuselo být úplně špatné. V síle jsme 12, oni jsou 11, fajn.
Tím pádem to tady pomalu začneme plenit, mám takový pocit. Jo, kam mi dojdem? Sem mi dojdem. Tady je posadka úplně houby. Tím pádem... Jo, talenty jsem se ještě nepodíval, kruci. Tohle není, jezdecké zvíře nějaké můžeme mít, protože jinak by tady nebyl tenhle slot. Schopnosti. No, je to klasický válečník, docela úzká věc. Dva fialové ty, předměty. Vůz. A já nechci, aby můj generál byl na voze, kruci. Ty vozy jsou takové... Já s nimi asi neumím pracovat, jo, v žádném Total Waru jsem to neuměl. Ani v Romu, žádném, prostě v Medivlu, vozy používat mi nešlo. Asi se to nebudu učit ani tady, takže náš generál bude chodit pěšky prostě. Bestiální vychytralost. To není špatná věc. Velitelské schopnosti. Morálku. Uvidíme, jak na tom budou naše jednotky s morálkou. Maximálně jim to posílíme, že jo. Slizká kůže, síla zbraní plus 20%, no ty máš 260, teda 460, jo. Runa obrana plus 9. No a aha, tady, jo jasně, tady jsou takové klasické. No nevím, já si myslím, že asi pojedeme... Aha, tady mají, jo, oni tady mají bonusy na útok, ne na obranu. Útok zblízka pro gory a bestigory. A tady je co? Ungory. Ungory jsou ty nejslabší? Jo, ungory, tohle je gory a bestigory jsou ti nejlepší, jo? Len. Jo, bestigory jsou nejlepší, gory jsou střed a ungory jsou nejslabší. No, dobrá, takže tohle si pamatuju. Ungory jsou nejslabší. Mají Ungoři postradatelnost? Nemají. Tím pádem my je asi vyhodíme brzo, jo. Protože bez toho talentu postradatelný, tak je to docela problém. A jedna věc je tohle ten bonus k čelnímu útoku. To jim nezvedá žádné moc statistiky. Snížení vita... Jo, tohle je něco, jak mají trpaslíci. Že se pomaleji unavujou. Tady je Ungory a jo, počkej, tak proč tady máme, jasně, dva talenty pro Ungory, Ungory, útok, a tenhle talent je úplně k ničemu, plus 9 k čelnímu útoku za 3 body a tady máte, tady, plus 10 a navíc plus 12 útok za 3 body, jakože, pro jízdní jednotky, no, Gory a Bestigory. Tady nic jim nezvedá. Já si myslím, že pojedeme těžce válečníka. Moment. Rychlost pohybu po mé kampaně, to se nebudu ani jako řešit, ale co je tady to? Příjmy z nájezdu. Temná medicína, zničení. Tohle by nebylo špatné, že my potřebujeme hodně mobility. Nákaza, no. Růst hordy. Plus 9. Šance na obranu při přepadu. Tady ten... Ale růst hordy je super věc, jenomže v jednu chvíli ta horda vyroste už tolik, že další růst nebudeme potřebovat, jo? Že my tady zbytečně naflakáme talenty. Já si myslím, že pojedeme klasicky našeho býce, ale ne... Tak, moment. Moment, diplomací, přehled frakce. Temný měsíc, co je temný měsíc? Počet kol do úplňku 5, a to co to pro nás znamená, teda 5, 7, co to pro nás znamená 7 kol do úplňku? Takže by nám to dalo nějaké bonusy? Já jsem z toho docela zmatený, z toho. No tak kašlem na to. Všechno zjistíme časem. Nebudem se tady s tím zdržovat a hned si dáme nějakou bitvu, protože já se chci podívat na ty nové jednotky, jo.
Maximálně, co se může stát, maximálně prohrajem kampaň, jo, a umřem, takže nevidím v tom problém. Centigoři, předvoj. Předvoj znamená, že je můžeme dát kdekoliv na mapu, to není úplně špatná věc. To se nám může hodit, no nic, jdeme se podívat, co tady máme. No, prší. Fajn, takže nejdřív náš tady generál. Jo. Jestli ty mi připomínáš tu pohádku, kurňa, oblečená, neoblečená, ty jsi tak jako vyzbrojený, nevyzbrojený. Když už jsi zdával zbroj, tak jsi si mohl dát i na druhou půlku hrudníku, jako. Navíc tohle je levá strana a lidi tam mají srdce, já teda nevím, jak bestie je. Ale jakož vy jste v podstatě zmutovaní lidi. Podle loru, jak, jestli si ho pamatuju dobře teda. Jo, jste poznamenaní chaosem. Ale to srdce byste furt měli mít nalevo, jo, takže máš to špatně, chlape, máš to na opačné straně, než bys měl mít. Když už chceš teda nosit jenom půlku, jo. Tak. Jo, volná formace, no, to nebude moc teda defenzivní. Wow, drsně. Tihle na zbroji taky těžce kašlou, jako koukám. Jak nad tím přemýšlím, tak tohle nebude moc defenzivní, co? Takže tohle je takový barbarský chaos. A jo, vypadáte dobře. Jako takový pěkný obouručák by se mi u vás líbil víc, ale já jsem zatížený na obouručí zbraně, spíš než na duály. Když vás takhle jako nahustím, tak je z vás pěkný dav. Jo, že bychom to takhle nechali? No uvidíme, co máme dál? Vy jste co? Ungorové, jo, vy jste takový jako malinkatí, s malinkýma růžkama. Čím větší rohy, tím víc chlap, jo. Se štítem je vás 120, jo, klasicky. Budete bitevní žrádlo, prostě budete umírat. Jasně. Tohle je vaše kopinická verze, mají kopinici štít nebo nemají? Jako kopí mají suprové, ale štít teda ne, to znamená držet je daleko od střelců. No. Nevím. Jako ty jednotky vypadají fakt suprově, ale já se snažím vymyslet, jak je bitvu, jak je bitevní strategii, protože tohle není sranda. Já mám rád jako stabilní linii bojovou a tady s tím to asi nepostavím nějak extra. Wow, ale tyhle střelci se mi líbí. Tyhle střelci vypadají stylově. Jo. Yeah. Fajn, střelce. Tak, teď co nám chybí, jasně. Jo. Yeah. Hele, nemáte vy moc velkou hlavu, jako trochu? Takový. No. Zase ten štít vás jako moc neochrání proti... Tahle armáda bude strašně, ale strašně trpět proti střelcům. Ale hrozně. Já už to už úplně vidím před očima, jak mě to masakruje. No a konečně tady minotauři. Wow, no ovšem tohle. To je super. Jo, takhle máte vypadat, kurňa, když máte dvě zbraně, duály, ne? Tady takhle tak pošahaně. Já, myslíte, že minotauři jsou ti tihle gorové, kteří vyrostli? Jako přežili dost dlouho? Asi ne, co? No, tahle je drsné. Tak fajn. Tím pádem veškerá obrana jako tady nebude fungovat. Takže použijeme tady... No, moment. Nesmíme zapomínat, že naši střelci mají jako hrozně malý dostřel. Tím pádem to bude, to jako na ostřelování se to moc nehodí. No. Jako moc ne, no. Takže musíme vymyslet nějakou jinou taktiku na to.
No, zkusíme si dát mezi jednotkama větší rozestupy. Tu linii trošku natáhnout. Můžu vás dát tady? Můžu, že jo? Super. Tu linii zkusíme trošku natáhnout a... obklíčit a porubat nepřítele, no, jako. Jako tohle není žádný nepřítel, jo? Tohle je prostě houby. Tady klasičtí šermíři. Vypadají jinak než na minulém tom? Než před DLCčkem? Nevypadají jinak. Vypadají stejně. Nechceme naši jízdu dostat do kontaktu s kopiníkama, ale jinak bychom to měli masakrovat úplně strašně. Moje naše jednotky nejsou vidět žádné, nebo nejsou vidět jenom tady... Aha, oni byli tady v tom dělíku. Proto nebyli vidět. Minotauři jsou nějací rychlí, se nemůžou dočkat. Tato jednotka se měla fakt líbí. Jako, kdybych měl nějakou těžce obrněnou pěchotu a k tomu tohle to, byl bych teda spokojenější, no. Uvidíme, jak si povedou v bitvě. Já zhruba mám tak představu, co by měli dokázat šermíři a... jak bych si představoval, že si proti ním povedou naše jednotky. Takže... uvidíme, no. Kde jsou ti naši... kentauři? Ale furt máme nějaké základní střelce, jo. Furt to není úplně jako marné, no. Počkejte tady. Tak. Za chvíličku. Super. Šikentauři jsou tady. Já bych si představoval, že by měli třeba pár oštěpů nebo něco takového, jo. Protože... no tak máme základní jednotky, že jo, kromě těch minotaurů a těch kentaurů zrovna. Ale ten dostřel je strašný. Ten dostřel je fakt hrozný. No. Ten dostřel je úplně hrozný. To je něco jak goblíní úkostřelci, to je fakt na houby. Ha! Kopíník proti kopíníkovi, řekl bych, že jsme zhruba tak jako na stejné síle. Ale masakr je to pěkný, o tom žádná jako. Tak. Páru se to láme. A oni budou mít velký charge bonus všichni, že? O 23, no. Kromě těch Ungorů, ti Gorové nejsou se tak jako marní. Tak tohle nebyla ani bitva. To byl masakr. Pohodě. Ukončíme bitvu a stíneme se achievement, volání balačné smečky. Protože jsme si dali první bitvu, no super. Bylo nás víc a byli jsme silnější. No, ti střelce musím vyměnit, potřebuji lepší. Viděl bych to třeba na takové 3-4 jednotky v armádě. Střelci jsou důležití, jako ne proti nepřátelským střelcům, to nemáme šanci asi, ale že kušníci nás likvidujou dostřelem. Co my můžeme? Vykrást a srovnat se zemí, anebo srovnat se zemí a znesvětit? Peníze. Já zase ty prachy tak nepotřebuju, takže... moment. Uděláme pokus, jo?
Vykradem to a srovnáme se zemí. Jo, chápu, takže nemůžeme, protože my jsme to srovnali se zemí, jo. No ale dostali jsme super. Samice bestií jsou vzácné. Oh. Fajn, ale my nemůžeme teď tábořit, to znamená nevylepšíme se. Měli jsme asi dát tu nákazu chaosu, mám takový pocit. Co nám dá nákaza chaosu? No nic, rozhodně si dáme pohyblivost, my musíme zůstat mobilní. Bestiální zuřivost se nám pěkně zvedla. A jelikož nemůžeme stavět nic, tak bych to viděl, že dáme zkoumat tady to za 5000. Jo. Takže zůstanou nám dva, příští den budeme mít 2,8 a já chci postavit tady tohle vylepšení za 2,5. Moment, ještě jedna věc. Nemůžu to dát stavět jako náhodou zrovna teď, že ne? Jo, nemůžu, fajn. Takže plán pořád trvá. Tady je hlavní město, to bude dobrá posadka, minimálně tam budou hradby a... No. Fajn. Dobrá. První tah je za náma a uvidíme co dál, jo. Sémě nedávistí. Zasaď sémě a sleduj, jak se nákaza šíří. Vyvinuli jsme novou technologii. Jasně, a tady si možná už dáme nějakou tady jsou tíhle stí. No to není úplně ideální. Ale tak zase třeba to bude pořádná bitva jako jo. Nic proti pořádné bitvě. Karorburg. To je hlavní město. Technologie. No a už to stojí jenom 6 kol teďko. Vedení proti lidem. Útok na blízko. Pro vládce a doprovázející hrdiny. Tohle není špatné. Ale já chci tadyhle. Já chci ohniska nákazy, růst hordy potřebuju větší, abych mohl stavět lepší. Jo, my můžeme mít přebytku víc jak 5, to je super. Tak jo. Už tady tuhle novou kampaň zkoumám dost dlouho. Nějakých 40 minut skoro. Ale já si chci dát nějakou pořádnou bitvu ještě, jako tohle. Jo, protože, jo, rozumíte, tady nemáte správu říše, to znamená, vás nemá co rozpilovat. Vy prostě máte armádu, po případě dvě. Záleží, kolik jich uživíte. Já platím teďko za armádu, co to tu je? 600, 1600, skoro 1700. Jo, tím pádem já další prostě armádu neuživím, jo. A tu, co mám navíc, tak mám tady 10 jednotek. To znamená, já bych ji potřeboval jako rozšířit brutálně. Že jsou zase levní, no. Ale zase k tomu se jako nedostanu, protože ty peníze nemám. 350, wow, oni stojí jenom o 50 méně než obr, jo. Tak to doufám, že jsou teda krutě dobří. No nic, jdeme si dát ještě jednu bitvu. Jo, a nemáme šanci podle tohohle. Mají nějaké oni mají dva střelce, fajn. Ale budou unavení, budou. Takže já si myslím, že bychom to mohli teoreticky vybojovat, jako co? Maximálně tato kampaň skončí v druhém tahu, však nemůžeme pořád vyhrávat, ne? To jako nejde. Navíc nemáme zázemí, my prostě přijdeme o tuhle hordu. A žádné navrbuj si nové, protože máš město, to jako nebude fungovat. Fajn, posily. Aha, dobrá, posily nejsou. super teda, no, takže moment. Já vím, jak to udělám, moment. Já všechno, kromě těchhle z těch a generála, minotauru, můžu umístit někam do lesa. Jo, jako oni budou někde tady. Tím pádem, teoreticky,
Tady ne, ale kdybych to dal sem, tak mě neuvidí. No, nevím. Moment. Uvidíme, zkusíme to, hej. Tak. Teď vy, jelikož máte štíty, jo, tak budete návnada, ale jako těžká návnada. Kopíníky dáme sem. I když ne. Žádné obchvaty, ani podobné taktiky. Uděláme prostě čelní střed. Nemá jízdu. To je naše výhoda. Musíme těžit. Jízdu tam dám. Jízda se dokáže vrátit jako rychle, ale oni ne. Tak. No, já bych jako fakt rád byl odolný proti té střelbě, protože uvidíme ty kušníky, jo. Uvidíme ten masakr z těch kušníků. Koho jsem ochotný obětovat? Já si myslím, že... No, moment, takhle. Teď to musíme tu formaci dát, aby... Prostě střelci, aby šli tady po Ungorech. Ti ať umřou, klidně, mají štíty. Teoreticky by to měli jako nejsnáz vydržet. Nepočítejte s tím, že přežijou dlouho, ale... Teoreticky, jo. Teorie a praxe to úplně jako funguje úplně jinak. To funguje úplně rozdílně. Ale tak, fajn. Jestli se rozhodli zabrat tady ten kopec, tak to bude ještě vtipné. Ne, dobrý. Jako rozhodli, ale... Vidí oni ty kentaury? Vidí, co? Ale co kdybych já je schoval tady do lesa? Budou proti mě něco dělat? Doufám, že ne, hej. Tak, natočíme armádu. Něco dělaj. Něco dělají, já dobré, takže tím pádem my to s těma kentaurama úplně objedem. Tak. Armál, kdo, tady jo, tady musíme sejmout generála. Toho musíme sejmout a pak tady jsou někde velké meče. Kde jsou? To jste, nejste. Kde mají schované velké meče? To je problém. Ta jednotka jsou hrozní kráječi, ale jako strašní, tady jsou. Tohle my potřebujeme zaměřit, oni mají sto zbroj. Výhoda proti pěchotě, wow, no, tak do nich potřebujeme dostat minotaury a střelce, všechno, no, to bude sranda. To bude super, hej, tohle. Jako musím říct, že cítím se fakt jistě, jo, jako stoprocentně, nemají dostřel s těma kušníkama. Tady někde. S tím se prostě fakt jistě, jo. Musím tam prostě naběhnout. Moment. Zkusíme pár jednotek odlákat tady. Já budu říkat kentauři, jo. Jsou to centigoři. Něco z toho. A já budu říkat kentauři, takže pamatujte si, mluvím o kentaurech, je to tady tahle jednotka pošahaných kentaurů. Takže kentauři budou dělat návnadu. Já vím, že to je naše dobrá jednotka, jako jo, ale wow, ono se to vyhrnulo z toho lesa. Já bych chtěl, aby dřív než to načaržu, aby se otočili s těma střelcema. Jo, přesně tak. Přesně tohle. Zdrhnout a vpřed. Dobrý, nikdo z nich neumřel? Vy se hybejte co nejvíc, jako to co nejvíc můžete, protože... No a už jsou zpátky, ale tak urazili jsme jako pár metrů, jo.
že nemáme nějaké ohnivé koule, nebo... A ne, oni nám střílejí. No jasně, že nám budou střílejí. A tak do kopiníku, tyjo, to padá. Kopiníci jsou naštěstí jako relativně v pohodě. Tak, moment. Pěchotní šermíři... Velké meče. Vždycky střelce má, takhle to prostě funguje, jo. Vždycky střelce má zaměřte nejsilnější jednotku nepřítele. No, protože už to tady zdrhá, hej. Fajn, ale teď jim střílíme do zad, to by mohlo jako klapnout, teoreticky. Zkuste jich prosím pobít co nejvíc. No, nemáme tady nic, nemáme tady kruci, nemáme tady vůbec nic. Co ti kentauři? Výborně, zlomilo se to, musíme je prostě použít. Výborně, velké meče zdrhaj, super, super. Je na tom náš generál. Náš generál je tam nerelativně dobře, ale... No, my se budeme muset za utábořit prostě strašně. Super, super, super. Dobrá, enemy umřel. Náš generál, wow, ne, jsem. Náš generál, ty to tady pronásleduj, my potřebujeme sem. Jo, výborně, zdrhá to. Ne, nám se něco vrátilo? Kdo jsou ti? Ne, ti bojujou. Kopiníci, nebojujou. O, super. Pobít, zabít, všechno. Jo. Výborně. Jako ztráty máme jako blázen, jo. Ale zase na to, že jsme neměli mít vůbec šanci, měli tady velké meče a ty střelce. Já se schválně podívám, kolik měli jejich střelci zabití na našich, ale... Viděl bych to, že měli docela dost. No moment, takže střelce já už nechci používat. Musíme si nalevlit tady minotaury. Kolik máte zabití, chlapi? 48... Uá, ti centigoři, no já nevím, kolik toho nahrabali teď, jak dohání ty mrtvoly, teda mrtvoly. Budoucí mrtvoly současné zdrhající jednotky, jo? To fakt jako nevím, ale... Super. Hele, je to docela sranda hrát za ty chaosáky, jo? Vy jste strašně slabí na střelbu a musíte zautočit, protože... Vám... Ten z něho nadělal normálně puding. Viděli jste to? No, nechtěl bych dostat takovou sekerou. Super. Ukončit bitvu. Těsné vítězství, no jasně, tam kdyby se to nezlomilo, tak jsme docela v háji. Ale 48, střelci 28, jo, docela jsme to, se o to postarali. Tam hrálo velkou roli, že náš 17, to je pěkně. 17 se nezemí a znesvětit. O, šejdířová helma, modrá hnedka ze začátku. No výborně. Nepřítel byl zabit v bitvě. Je tady nákaza chaosu teď 100%? Moment. Ne, roste ale brutálně, jo, super. Jo, to je, já si myslím, je to lepší než plenit, pokud za to plenění nemáte hodně víc peněz.
tak ta nákaza oslabí nepřátelské města. No ale my teď co? Jako, my teď tady s tímhle neválčíme, to je relativně v pohodě. Ale my potřebujeme... Tohle by nebylo úplně špatné, ne, ale tam bylo klíčové, že náš generál zabil toho jejich. To znamená, jedeme tady, potřebujeme mu dát zbroj, máš 102, tohle ti dá kolik, plus 15, jo, 2 ti dává vlastně ten artefakt. Obranu ti musíme dát, ty budeš takový zabiják strašný, že nevím jak to budeš řešit jinak, jo. Super, fajn, tak. Teď se potřebujeme utábořit. Dočerpat posily, naverbovat, rozšířit město, růst hordy, kapacita verbování, nákaza chaosu. Tady, jo, tohle už tady máme a potom tady jsou podpora. Hromada čepelí za těžké peníze a růst hordy minus 5. Růst hordy plus 11. Není úplně špatné. No nic. Rozhodně to vypadá na zajímavou kampaň, kde budeme plenit, pálit, rabovat, masakrovat lidi po stovkách. A šířit šířit nákazu chaosu, ne upírskou. Upírskou šíříme jinde. A šířit nákazu chaosu. Jo, dějte. Teď jsme ale relativně v háji. Dobře. Tihle už mají 2 ševrony. Relativně v high, protože potřebujeme doverbovat jednotky. Zregenerovat jednotky a jelikož nemáme svoje vlastní území, tak se musíme utábořit a kdo ví, co na nás přitáhne. Rozhodně i přes tenhle jako relativně dobrý začátek si nemyslím, že to bude lehká kampaň, jo. Takže Beastmeni jsou zatím pro mě hodně zajímavý, takový mix, fakt je to mix orků a chaosu. Jo, a zajímá mě, kam ty jejich jednotky, jako, jak oni budou silné, potom třeba proti elitním jednotkám říše. Jestli jako obstojíme proti třeba dělostřelectvu, pušky ty nás budou ničit. Ale nejsem zklamaný, že jsem si pořídil tohle DLCčko, to rozhodně ne. Je to zas pro mě něco nového. Něco, co můžu zkoušet a v čem můžu selhat. No ale pokud vás to zajímá, tak se rozhodně dívejte příště, jo. Když tak napište, co si o Beastmenech myslíte, popřípadě jakou jinou rasu jste chtěli v DLC. Já jsem třeba chtěl hodně skaveny, jo. Že to je moje oblíbená rasa. Prostě dejte vědět a někdy příště zase čau.